Tady to máme. Počkej, tam neví... Hele, z ruky, jo? Pojď z ruky. Pojď z ruky, jestli seš tvrdý. Já to natočím. Jestli na to máš. Tyhle, dej jí, no. Tady tak, pokud. Ty jo, to jde. Tak to je dobrý bačat, jo. Fakt jí dal z ruky. Tady ti dám, co jdu. Nejtím to házíš, jak to je.